Ahoj, já vás vítám u nového videa a tentokrát je to recenze na film The Gray Man. Včera jsem právě tento film viděl a rozhodl jsem se, že na něj udělám recenzi. Tak nejdřív si něco schrneme a potom si o tom popovídáme se spoilerama. Takže tento film byl nejdražší film od Netflixu, stál 200 milionů dolarů a nejzajímavější na tom filmu je, že se natáčel na hodně lokací a jedním z nich je i Praha. Hlavní roli tady toho filmu hraje Ryan Gosling, Chris Evans, Anna de Armas, Jessica Henwick a další. A my v tomto filmu sledujeme příběh šestky, Což je chlap, který byl v roce 2003 zatčen kvůli nějakému zločinu, a právě za ním přijde určitý chlap, který mu nabídne, že bude pracovat pro ně, pro určitý program, který se jmenuje Sierra. Pro toho šestku je to určitě zajímavá nabídka, protože jinak by byl ve vězení asi do roku 2036, a tak se rozhodne, že pro ně bude pracovat jako tajný agent. No a při jedné akci má zabít jednoho chlapa a ten mu těsně před smrtí řekne, že on je čtyřka. Takže jakoby v úvozovkách on zabil svého předchůdce a těsně předtím, než to udělal, tak mu ta čtyřka dala určitý náhrdelník a později si všimnul, že na tom náhrdelníku je disk a na tom disku jsou nějaké zašifrované zprávy. Tak ten šestka si to od té čtyřky vzal a tady nám právě začíná ta určitá zápletka, díky které právě tady ten šestka bude mít co dělat, aby z toho vyváznul živý. Protože na tom disku jsou nějaké nezákonné události, které dělají ty jeho nadřízený, ale on o tom neví. No a oni mu vlastně začnou jít po krku a bude se snažit zjistit, co na tom disku je, až právě to zjistí, tak mu dojde, o co tady vlastně všechno jde. No a ty nadřízený vlastně pošlou na tady tu šestku svého muže a tím je Lloyd Hansen v podání Chris Evanse. Chris Evans tady má knírek, což je docela nezvyk, ale mě to upřímně nevadilo a docela mi to i vyhovovalo. Někdo třeba na to nadával, ale mě upřímně to absolutně nevadilo. Jinak Ryan Gosling tady vypadal naprosto skvěle v tomhle filmu, měl úplně vypracovanou postavu, takže naprosto skvělý. Jak jsem říkal, v tomhle filmu se objeví spousta lokací, například Hongkong, Bangkok, Chorvatsko, Vídeň a nebo právě Praha. No a právě v Praze se odehrávala docela značná část tohoto filmu, což mě dost překvapilo. Já jsem si ani upřímně nemyslel, že Praha tam bude až tolik, ale docela na pěknou chvilku jsme byli v Praze a naprosto skvělý, byly tam policejní auta. Docela se mi zdálo, já to sledoval samozřejmě s dubbingem, a zdálo se mi, jak tam mluvili ty policajti, že nebyli dubovaní, že opravdu mluvili česky, prostě tak, jak to bylo při natáčení, což bylo hodně zajímavý. Zdálo se mi, že to tak opravdu bylo. A ta Praha na mě působila naprosto skvěle, vypadá to skvěle ten materiál, natočený z v Prahy. Hlavně to s tou tramvají, to bylo fakt skvělý nebo to, jak tam byl vlastně připoutaný těma poutama a nemohl se odsaď dostat a jak tam po něm všichni šli. Hodně hezky natočený, to se mi líbilo. Abych jenom tady ten film nevychvaloval, tak je tu i pár věcí, které se mi upřímně úplně tak moc nelíbily a to bylo to CGI. Na můj vkus tam bylo až moc jako viditelný to CGI, například v té scéně s tím letadlem, tak to se mi upřímně nelíbilo. Hlavně to CGI tam to prostě ne, není dobrý a je to škoda, prostě to CGI tam mi úplně tlouklo do očí, že nebylo dobrý. Nebo pak ještě jedna důležitá věc, která se mi taky nelíbila a to bylo všechny noční scény. Mně ve filmech nevadí noční scény, ale musí být dobře vyvážený barvy. Například Batman, ten s Robertem Pattinsonem, tak ten byl v tomhle naprosto skvělej, Tady se to bohužel s těma barvama moc nepovedlo. Ten film, když, je tam, když jsou tam ty noční scény, tak nepůsobí moc dobře. Není tam toho moc vidět a fakt jako pokud to nesledujete v noci a nemáte nejvyšší jas na monitoru, tak moc toho vidět opravdu není, což je škoda. A jak říkám, tohle jsou za mě ty dvě nejpodstatnější věci, které na tom filmu prostě nefungují. Nebo nelíbí se mi prostě hlavně to CGI, to tam je hodně znatelný v tomhle filmu a potom ty scény ve tmě ty prostě nejsou dobře vidět, nejsou dobře nasvětlený což mě velmi mrzí, protože já bych očekával, když tento film měl rozpočet 200 milionů dolarů že to na tom filmu bude vidět a upřímně, dle mého názoru těch 200 milionů tam prostě vidět není já si nemůžu pomoct ale na to, jaký jsem o to očekal, prostě velký rozpočet, jaký v tom byl, tak mě to docela zklamalo, že ten rozpočet tam dle mého nebyl až tak vidět. Jo, jsou třeba filmy, například, já nevím, Mission Impossible, kde byl rozpočet menší než 200 milionů dolarů a působilo to na mě mnohem víc pompézněji než tohle. Tohle to je normálně průměrně natočený film, nebo možná, že i nadprůměrně, ale prostě ten střih a ty barvy a to CGI, to tomu strašně podkopává nohy, tohleto. Takže jak jsem řekl, tohleto jsou dva moje velké problémy s tímto filmem. Ale abych to jenom nehanil, tak samozřejmě, tady ten film je velká akční jízda, na kterou se určitě podívejte, pokud máte rádi klasický velkofilmy, kde je prostě napětí, humor, akce, tak to tady v tomhle filmu opravdu je a na to se můžete těšit pokud o tohle filmu čekáte něco víc, že vám to přidá něco na hodnotě, že to bude mít nějaké zvraty nebo něco epický, nějaký epický příběh, tak to ne. Příběh je v podstatě jednoduchý. Vlastně ten šestka v podání toho Ryana Goslinga potom potká Anu de Armas, která tam hraje postavu Denny Mirandy. No a tam mu vlastně potom začne pomáhat a, a navzájem se právě doplňují, což je na tomhle skvělý a vlastně potom tihleti dva právě jdou potom Chrissy Evansovi a nakonec, jak jsem říkal, říkám tady spoilery, a nakonec se povede tomu šestkovi zabít toho Hansena a potom, jak tam vlastně hraje ta Jessica Henwick, tak tam mu nabídne takovou nabídku, která se prostě nedá odbítnout pro něj, protože jinak by byl asi zabit a on tu nabídku přijme, takže se nám tady opět otevírá možnost na další filmy, což mě nevadí, naopak já mám tohleto rád, když se tady buduje nějaký svět, ale strašně bych si přál, aby ten příští film byl mnohem lepší než tohle. Tenhle ten film je skvělý, mám ho rád, je to skvělá akční jízda, ale jak jsem říkal, jsou tu dva problémy, které s tímhle filmem mám, ale kdyby to třeba točil Tom Cruise, tak ten by tam opravdu neměl takovýhle CGI, třeba s tím letadlem nebo tak různě, ale i tak je tenhle ten film skvělý, já ho mám rád a doporučuju vám ho. Tady ten film se hodně srovnává s filmem Red Notice. Já upřímně teďka, kdybych měl tyhle ty dva filmy porovnat, tak je za mě asi The Grey Man trochu lepší, i díky tomu rozpočtu, i když, jak jsem říkal, není to až tak znatelný, že by to bylo o, o hodně víc ten rozpočet než třeba u Red Notice. U Red Notice tak tam zase dle mého fungoval víc ten humor mezi Ryanem Reynoldsem a Dwaynem Jonesem, ale tady se mi zase líbilo vlastně ten Ryan Gosling s tou Anou de Armas, jak vlastně šli společně proti tomu Chrissy Evansovi. Ještě jak tady hrál ten herec Billy Bob Thornton, tak ten tady právě hrál toho, jak mu nabídnul, tomu šestkovi v roce 2003 právě tuto nabídku a on se vlastně díky tomu s ním společně zpřátelil a mohli jsme tam právě vidět v tom filmu i jakoby o dva roky zpátky, kdy vlastně ten šestka se tomu svému nadřízenému staral o jeho neteř, což je vlastně mladá holka a ona se s ním snaží zpřátelit s tím, s tím šestkou, No a nakonec se vlastně zpřátelí, ale bohužel v tomto filmu vlastně ten Donald Fitzroy vlastně zemře a ta holka má už jenom toho šestku. A na konci je strašně skvělý, jak ten šestka jí tam přijde osvobodit a jdou spolu, takže v tomhle to bylo hezký to přátelství a to se mi líbilo takhle nakonec, tak to bylo fajn. Takže na závěr, tento film vám určitě doporučuji. podívejte se na něj. Ryan Gosling, Chris Evans a Anna de Arma jsou naprosto skvělí. Celkově to obsazení, ty herci, co tam jsou, ty jsou naprosto skvělí. Jediný dvě věci, které tomu to podkopávají, jsou to CGI a potom ty tmavé scény v té tmě. Prostě není to dobře nasvětlený, ale dokážu to prominout, pokud ten další film, což by měl být pokračování někdy, tak, jestli bude lepší, tak určitě to tady tomu filmu prominu a určitě se budu těšit na další pokračování. Tak jo, tak to by bylo pro tady tu recenzi všechno a určitě se na tento film podívejte a napište mi do komentářů, co vy a tento film, jak se vám líbil a po případě, co, co jste s ním měli třeba za problém a já si to určitě rád přečtu. Jinak vím, že teďka vyšly dost trailery, vyšel. Trailer na Johnavica 4, nebo spíš teaser, a potom vyšel ještě trailer na Blacka Adama a Shazama 2, takže možná, že udělám nějaký rozbor. Tak jo, to by bylo pro toto video všechno, doufám, že se vám to líbilo a zase někdy u nějaké další recenze se na vás budu těšit. Tak jo, tak se mějte hezky, loučím se s váma a ahoj!